Jsem tady podruhý a dneska se mi hrálo tak dvakrát tak líp, protože ta atmosféra tady byla fakt úžasná. Byly tady děla, byly tady ohně a myslím si, že bych to zažil jeden z nejlepších eventy v České republice. Tak já to beru spíš tak, že to jakoby na jednu stranu je to pro mě podsta, na druhou stranu já to beru hrozně tak, že se všema DJma, s kterýma hraju, z zahraničí se hrozně kamarádím, takže to beru jako super víkend, kdy s klukama prostě zapijem, pokecáme o tom, jak to chodí ve světě, jak to chodí v Holandsku a jak to chodí někde jinde a dozvím se hrozně moc věcí, takže to je pro mě ten hlavní přínos. Rozhodně, co teďka chystám do budoucnosti, je vydat své tracky, které mám rozdělané, plus dokončit další tracky a určitě směřuju na to, abych to vydal na jedný z nejlepších labelů na světě a taky mám rozdělaný 2 zajímavé kolaborace se zahraničníma DJema. Přesně tak, This is Fragola je můj track, bohužel zatím není vydaný a mám takový zvláštní úmysl s tím trackem a myslím si, že bude hodně lidí z něho nadšenej, až ten úmysl provedu. Takže vlastně já jsem začal jako DJ, vlastně jako dítě jsem hrál vždycky na diskotékách, na táborech, když jsem byl malej, protože mě to hrozně bavilo, vždycky jsem se hnal k tomu pultu. Já jsem vlastně od malička jsem měl vždycky v hudbě vztah, já jsem hrál na nástroje, pak jsem tancoval, takže jsem fakt jako hudbu miluju, je to pro mě, je to věc, která mě naplňuje, já nedokážu si bez hudby žít. A vlastně byla taková vtipná story, že já jsem si vždycky hrál doma na notebooku a zlomil jsem si klíční kost na skateboardu a dostal jsem peníze od zdravotní pojišťovny a zrovna jeden můj kámoš DJ, který hrál doma, prodával přehrávače. A já jsem nevěděl, co s těma penězma, jestli si koupit nový skateboard, tak jsem radši koupil přehrávače, protože to bylo bezpečnější, no a začal jsem hrát doma v pokojíku. A pak vlastně přišel kamarád, že chce pořádat party, jestli s ním nechci dělat party na půl. A tak mi řekl, že si ženem nějakýho DJ a já mu řekl, no jo, kámo, ale já jsem DJ. A tak začala vlastně moje DJská cesta a později i vlastně přes ten DJing jsem se dostal k producentství. Manene Life je vlastně projekt, vymyslel to můj kamarád, protože my jsme taková crazy partička kluků, co rádi prostě pijeme, děláme kraviny, rádi se prostě bavíme a jeden můj kamarád vždycky říká, že žiju takový svůj život, že žiju takový Manene Life. A furt jsme si z toho vždycky dělali srandu, dávali jsme třeba hashtagy na Instagramu Manene Life, no a pak když vlastně pro další projekt jsme sháněli jméno, jsme řekli, no, by se mohla jmenovat Manene Life. Nejblíž se chystám hrát, vlastně jsem vybukovaný asi na 3 měsíce dopředu v České republice, mám tam třeba zimní festival příští týden na Klínovci Winter Arena, to se fakt těším jako open air venku pro 2000 lidí, to bude něco nového, něco, co tu nebylo. Samozřejmě mám na léto potvrzené nějaké festivaly, i festivaly zahraničí, to si myslím, že bude bomba, co brzo známým a hlavně se chystá kanadská tour, takže první taková za oceánem. Je to specifický hrozně, já nedokážu říct, si hraju radši v klubech nebo na festivalech. Na těch festivalech je ta atmosféra trochu jiná, je ten festival o něčím jiným, takže mě ten festival baví víc, protože těch festivalů není tolik vlastně v tom roce. Hraju třeba 3-4 festivaly za ten rok, proto je to pro mě něco nového, tak si určitě užívám víc. Ale já jsem takový, že si dokážu udělat i festivalovou atmosféru v klubu a takže si myslím, že i klubový party kolikrát jsou lepší jak ty festivaly. Můj největší zážitek bylo, když jsem hrál asi rok a hráli jsme v jednom pražském klubu, baru, byl to vlastně ve čtvrtek, byl takový to moje začátky, když jsem hrál celou noc a přišla za náma manažerka a říká, že přijde dneska Tiesto. A jsme si jako dělali srandu, co by dělal Tiesto v Praze, no nejenom přišel Tiesto do klubu a já říkám, tak si děláte srandu. Takže vlastně to jsem z toho byl úplně hotový a měl jsem fotku s Tiestem, povídal jsem si s ním vlastně víceméně z očí do očí, protože v tom klubu skoro nikdo nebyl, oni tam přišli jenom pít a pak jsme teda zjistili, že hrál na soukromé party tady v České republice další den. Takže to bylo to super. Ale jak pro mě je každý zážitek vždycky, když takhle můžu být s nějakým zahraničním DJem, jako je třeba Nicky Romero, jako jsem si pokecal s Dimitri Vegasem, Like Mikem, a vždycky, když s nima můžu strávit nějaký čas a prohodit s nima pár slov, popovídat si o tom, jak to na EDM chodí a dozvědět se hlavně nějaké zajímavosti. To je hrozně těžký říct, já vlastně ve finále uznávám každého producenta a DJ, co na té EDM je, protože každý si prošel nějakou cestu. Hodně mám rád jakoby ty novější DJs a producenti, jako je právě Mac J, jako jsou Dubs, jako je Deník, takže taková ta nová éra, mám rád hodně J Hardware, to je můj kamarád vlastně. Martin Garrix je super, i když hodně lidí říká, že to je jako Justin Bieber EDM, na druhou stranu je to výborný producent, jo, je to člověk, který vás nakopne, když si řeknete, sakra, ten kluk je o 2 roky mladší jak já, tak musím být lepší. Takže to jsou tady těch lidí se hlavně cením, ale říkám, uznávám úplně každého producenta a DJ, co na této scéně se pohybuje.
Asi bych si nejradši zahrál s Dimitri Vegasem Like Mikem a stál bych uprostřed. Tak já chodím cvičit, chodím sportovat, vlastně ještě chodím do školy, ale moje největší hobby je sedět v tom studiu a dělat tu hudbu, to je to, co mě baví, ale tak samozřejmě rád si prostě zahraju s klukama PlayStation, rád něco podniknu, jako motokáry a takové věci, takže já jsem otevřený pro každou špatnost a pro každou dobrou věc a když mám ten volný čas, tak ho rád trávím jinak. Takže já si myslím, že byste na tyhle party měli chodit, protože to, co jste dneska viděli, to byl absolutní začátek. Chystají se pro vás další větší a větší akce a jak říkám, jste jeden z nejlepších, možná i dá se říct nejlepší klubový crowd, který jsem v České republice viděl. Takže určitě choďte na další akce.